Je to se nebo to není ten lidiček. Chce asi opět vodu. Suska. No, čus, co pak se děje? No, nic. Tam tady jsme žili nějak. Co? Tak ty jsi nemáš něco v autě. No, kámo, mám, ale jsem ponoční a spím v karavanu. Takže jsem se nezastavil, takže jdu spát. Takže, no, bohužel, kámo, fakt jsem úplně hotový. A co ten? Už odjel Tuša? No. Ne. Ne. No, to je jenom taková informativně, víš co, v klidu. No ale když tak až večer, teď ne, kámo, já jdu spát, jo, ale vím o tom. Když tak pošli Mirdíka, on se o tebe má starat, ne, Mirdík. Mirďa. On tady není. A kde je? On, to nevím. Když se mám o tebe starat? A to je jeho telefon, ne, tohle? Co? To je jeho telefon. Tohle je jeho telefon. A ty už nemáš svůj? Nefunguje? Novej telefon? Hm? Tyjo, tak hodil jsi tak na reklamaci, to je divný. A co s ním je? Nevím. Tyjo, tak novej telefon. Proč nefunguje? Novej telefon? To je úplně laj. Podemknout, nejde. Slyším masku. No tak do toho, kde jsi ho koupil, když máš ho to ten, ne? No lístek. No tak ať ti to vyreklamuju, to není normální, to je telefon snad týden, nebo kolik ho máš. Víč. Ty, a kde se zmihnul, Mirďa, nebo kam šel? Ne, on tady není. A kam šel? No to nevím, teď jsem se probudil. Jo, no tak možná ti šel zase na nějaký to, možná šel pro vajnost. Víš, jak se má o tebe starat, říkal. No. No ale on říkal, že o tebe bude stát, že víš, že sežene peníze za všechno, takže možná tak myslel, víš, že ti třeba něco teď šel sehnat, to je můj pomoci, jako si myslím, nebo ne? To bylo o tom, tam by nešel. Tak říkal, se o tebe bude starat, ne, tyjo? Víš co? No. Tady je akorát Tuša. No. A Maška. No to je jeden a ten samej, ne? Tam jsou dva? On se rozmnožil? Tuša a Maska, to je jenom jeden člověk, ne? No tak, no tak Mirďa a malé Maska. Takže Mirďa tam je? Je tam Mirďa? No Mirďa tady je. Ty jsi říkal, tam není, že kam šel? Teď jsi mi říkal, že někam šel, víš? Teď jsi mi to říkal, že někam, že tam není. Mirďa. Tak už tam je. Už se zjevil, jo? Je tam. Jo, slyším ho. Hele, tak Mirďu pošli pro vajnosy. Jo, pošli ho pro vajnosy. Jo, dobro. Tak jo, stavím se nějak. Čus, autobus, čus. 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 Co se tomu posledně myslíte? Myslím, že tam Mrdíčka a pana Masku. Ale Mrdíček se má starat oficiálně o ITčka, to znamená, že bude muset jít do práce, jak říkal, sehnat si vlastně ubytovnu a docházet to vlastně napájet vajnosem, cigaretami a jedlem. My ale jedeme dás. Momentos. A byli jsme ve Vorku, víš? Kytíčku. A máme tady píposové Dallas. Ty jsi mě aktualizoval phone. Nicméně před chvíli mi volal Libor Seček A od nějakého fanouška, který aktuálně je v hotelku MTR na ročníku. A rád by mě okamžitě viděl. Bohužel tak to nefunguje. Aktuálně s ročníkem hlídáme Sašenku, my wife jela na káves a já jsem řekl, my to zvládneme bez problému. Sašenka spinká, nicméně Dobrosček A a Monča budou mít samozřejmě
Anno a Finko full verzion. To znamená, že ano, kubíčku, do zavtra bez problému. Počkej, ročinku, vydrží. Yes, of course, podíváme se ještě, jaká je venku. Ok, pusto, pusto, ročku. A, to je Finky. Ok, pojď. Atmosféra. Roky. Spací. Nicméně, evening zřejmě dáme si obávaného bojovníka. No a případně mědíčkovi. Počkej, Roky. Přivezeme water. Co to myslíš, Roky? Jo, jsi to zase vzal. Vidíte to? Zase to vzal. Zase jsi to vzal. Sleduj to vás. Tak, píval jsem na tady takové zvláštní information, protože jsem si volal s tím fanouškem a Libor si řekl, si ho poslal pro jedno vajnos. Protože tam měl asi 39 korun. Nicméně fanoušek má před výplatou, to znamená, že jim přivezl čokoládu, nějakou sošku pro štěstí a nevím co ještě. Nicméně, vlastně to není to nejdůležitější samozřejmě. Jo, takže nejdůležitější je čokoláda, takže čokoládu mají jedlo. Vajnos, ne? Tabák tedy mají, to znamená, že od včera opět 4 vajnosti v trapu, ač Monča říkala, že pije jedno na 2 dny. To znamená, že teď budou mít jenom jedno, které vypijou velice bystro a budou takzvaně okusovat stromy. Případně ještě zkusíme si vzít Libosečka a na ucho. Sleduj Dallas. Musím tě rozhodnit. Ano, Librosečku, prosím tě, Ne, jenom, to že bylo přijdu rozhodnutí, počkej, já ho neslyším. zítra přijdu s lesním mužem a ještě dvěma faninkama asi ve 4 hodiny. Jo? Na čtvrtou? No, na čtvrtou, no. Jinak všechno v pohodě? Všechno v pohodě, jo? Jo, já teď... Moni, pozdravuješ Jo, Anu? hele, já jsem sám doma, já ji hlídám, víš? Žena jela na kafíčko, takže já jsem sám doma, takže nemůžu Aha. přijet. Nemůžu přijet. On má problém, protože musí hlídat Šašůku. Já jsem doma s ní sám, no. Ne, já z toho mám radost. Ona No spinká. vidíme, tak to je jasné, Ona já tě chápu, spinká, ale... no. Tak máte aspoň vajnos, ne? Vajnos vám přines, máte vajnos. Nemáme Vajnos. Teď vám přines, ne? Nepřines, já nevím, on prý nemá respirátor a kvůli tomu ho tam nepustili. No tak to musí si asi někde sehnat, no. Nic, nějak to Oni vymyslete, přijde já... ještě. Jo, já jsem doma, víš, já musím hlídat, jo? Já Tak jo, vím, tak ty máš zítra. rýmičku. Ty Co? máš rýmičku. Nemám, ale byl jsem takový unavený, já jsem celou noc jsem nespal, víš, měl jsem toho hodně. Takže jsem teď spal, jsem takový unavený. Počkej, dneska máš volno, ale. Zaplať pánbůh za ty dary. Jsi Jinak má... zubnul zub? Co? Zubně vypadnou. Ježiši, tak to mě zítra ukážeš. Jinak maska, tuša je stále s nima, no. To mě zase volali, že nemají co pít, že umírají. Zas umírali, chápeš to? Nechápu. Dobrý, A Librosečku. jdu do práce. Je Jdu mož... do práce. To jo, no. Je možný, že teoreticky vám třeba ještě večer, že budete hodní, přivezu jedno vajnost nebo dvě. Uvidím. Jo, děkuju. Tak jo, dobrou, čus, čus. Budu ti říkat synko nebo tati. Jak chceš. Synku, jsi hodnej. Dobrý, Děkujem. dobrý tati, jo? Tak dobrou, čus, Čau, čus, čau, čau, dobrou čus. ještě ne. Jo, tak čus, čus, čus. Už. Tady jste slyšeli. Budou mít jenom vajnos. Vajnos. To já jsem řekl takový vajnos. Je tady možné, že třeba se tam ještě staví, ano, mají na minimum jedno nebo dvě, uvidím. Tak nějak hlavně oni potřebují jedlo. Nic ale byl co jako, že friendly, takže pohodos. Necháme to úplně. Své. Maja se již zabarikádoval. Sleduj to. Takže malinko přikrajeme. Můžeme zjistit, že je tyjo, 7, 8 stupňů. Takže nejsou nicméně, co tedy mi dnes? Jsem takový nějaký unavený. Chtěl jsem jít na grappling. To znamená, raději to dáme výhledově. Až budu raději, tyjo, normálně tam mám novou application. To je zajímavý, jak ta kamerka. A to počítadílko je úplně jiný. To je zajímavý. Potřebuji ještě něco koupit ti. Pro holky, samozřejmě. Jak jsem byl pochválen, že jsem nejlepší to a na světě. Jak jsem krásně hlídal
zasięgu. Přemýšlím, že bych se stal ještě zamírdíčkem, jelikož mám pro něj water. Zřejmě potom tedy mi do bytu. Možná MTR. Mrdíčku, já vím, že se nedá nikde se na water. Jinak doufám, že Vajnos a tak dále si zajistil pro ITčka, protože se pro ně aktuálně staráš. Dalas! Hej, se blížíme k vesmírné základně u dvou ponožek. Yes, of course, sleduj to. Perfektní práce. Nicméně pan Mirdíček mi minule vlastně osloval, když jsem tam nechal kameru z kešpárku. To je porec, to mi to nandal, má mi to nandal. Takže já si ho little vychutnám. Klasicky. Já, to je jako dobré, to je jako si myslím, že takové, jako, že bude motivovat. Nicméně dám mu vodu, protože potřeboval vodu. Ale ITček si mi objednal, počkej, ale stará se o něj vlastně Mrdíček. Takže bych mu neměl dávat ti, když se o něj stará Mrdíček. Počkej, než si vůbec jdeme podívat, zda tam někdo je. Mazerek? Je možné, že tady ještě nejsou a že jsou Mrdíček se stará do schání obživu. Perfektní práce. Takže co tady? Deka se suší stále. To vypadá, že tady nejsou, nebo chrapou. Takže píplostové, Mrdíček tady není, ani maska a dokonce ani ITček, který prakticky nemůže chodit a má neuropatii 12. Takže vidíte to, stan léčí. Můžeme se v rychlosti podívat i samozřejmě před Klasišen Větnamce. Co tady mi? Mrdíček, který mi stále je na azyláku, tady zřejmě nechrápe, nebo nevím čo, veče. Aha, tak tady někdo chrápe. Takže tady někdo chrápe. Ta peřina je úplně jinak, to vidím. Jo. Je i možné, píplosové, že je Petříček back. Je to možné. A možná i pravděpodobné, vidíš to? Počkej. Tady máš, to tady nebylo. Paťůžek. Jo. Je to možné, píplosové, měl tam jednu jakoby vítku, litr chlastost, takže byl vykázán na jeden den. Potom si myslím, že po druhý to je snad na týden. Po třetí to je na půl roku. Jo, asi tak. Jo, abych se zapomněl water, pro Mrdíčka, water. Co tady? Tak tady stále letající platíčko diáčku na místě, takže tady nikdo není a nebyl. Takže uvidíme, jestli je najdeme vesmířany. Perfektní práce. Co je to Tommy? Jo, nějaká páska důležitá. No a samozřejmě nevím, co to je. Takže water. Nejdůležitější věc, která se vlastně prakticky nedá nikde sehnat na planetě. Peřinost, perfektní práce. Je možné, že budou lavičce? Možná, maybe. A možná ani ne. Možná budou někde létati v kosmu. My jedeme
Dallas. Jsou tady Jirníček, Mostka, Jirníček. Na to, že nemůžu chodit ti píplosové. Ačkej, jste dáne cis. Hele, ale co si je vychutnáme. Takže se přesouvají již beď. Vesmírná základna u dvou považek. Píplosové. Je to tady mi zajímavé, že opravdu, když máš neuropaty, osmičku, že nebo 12 let už chodí ti. Tyjo, ty jsou ale rychlý, mámo. Ty jsou hodně rychlý. Jsou mega rychlý. Ty jo. Asi to 12 let neuropatně. To je skoro jako dobrý. To je krásně. Aleš, ahoj. Pozor, já tebe hledám. Voda. Kašpárku. Voda. Ahoj. Čus, voda. Jak se zase nenápadně. Co, čus, voda. A říkám, slyším. Ty chodíš, kamo? Slyším. Halu, jak máme Ježíše zázrak. Těžký boty, slyším. Ty jo. Čus. Ahoj. Čus. Jebing. Máš vodu, kamo? Děkuju. No já jsem rád. Já jsem scháněl, víš, protože jsem za vám přijel. Já jsem rád. Proč chodíš takhle nenápadně za náma? Vždycky všude řveš, ty vole. Já jsem dupal. No, to zdupal, ale... Já jsem se vás nevšiml, já říkám, kde jste. Ale já jsem ho nevěděl, vole. Já jsem vás neviděl vůbec. Ale jasný. Já jsem viděl jako nějaký letající talíře a co nového. Vidíš to? Já na tebe myslím, jedničku. No, děkuju. Já jsem tvůj kašpárek, kámo. No, prejátuj spíš. To je můj, proč? Kdo to říká? Když no. Minule jsi oslovoval ty do kamery, že jsi, že já jsem kašpárek. Ale jo. No jasný. Hele, kašpárek. Ty to je bomba. Já jsem rád, že jsem kašpárek. To je nejvíc, to je nejvíc jako, jakože pozitiv. To je nejvíc východka, já jsem prostě kašpárek, chápeš to? To je nejvíc. Ty to dokážeš. Já jsem kašpárek. Ale ty dáš na hanče. A mě to nepadlo, že to jde za náma. Ty dáš na hanče. On nechodí potichu. Ty. Trapez. Jo. Jo, to mluvíš, to mluvíš ve směsi? Tohle je trapez. Ty, no, povídej. To nevadí. Ježičku, mě bavíš. Potřebuji dát dokupit telefon. Nějak jsem chvíl. Perfektní. Tak jsi tam, kde jsi to koupil, tam ho vrať? Když mi nenovej, ne? Ne, já nevím, že zase funguje, jo. Nemůžu, fungovalo. A co se stalo ode mě? Já umím všechno rozbíjet. Perfektně, umím rozbíjet všechno, já jsem takový, že to rozbiju, ale opravit moc ne. Co bys to třeba bylo? Povídej, píšičku. No, vrať to tak, všechno zpátky. Počkej, jak zpátky? Tady. Jak zpátky? Jak zpátky? Tady můžeš, tady máš všechno. Vrátit to? Telefon? A proč ho chceš vrátit? Tak ho píš vrátit, že to koupil, tak já nevím. Ale tam je prdla, tam je to, že on... Ale já nechápu, víš, to po mě, jakože, že když já jsem ho nekoupil. Chceš ho vrátit? No tak ho bys vrátit, kde jsi koupil. Ne, to asi nemyslím. Vrátit se do normálního nastavení jako něco. No tak dej tovární režim, myslím, že já to umím. No, já jsem tohle, to se tam ráno hádali kvůli tomu. Tovární režim by mě jediný napadlo. To je jediný, co mi napadá. To jsem právě dělal, to udělali a telefon byl totálně v píči. No tak to nevím, kamaráde, mě mi napadlo jediný. Já jsem kašpárek, ale napadlo mě dát tovární. Tovární režim, no, to nejde. Když to jsem dělal. Tak kecej, kam jde takhle vlastně teď konc? Teďka jsem právě. Domů? No jsem, no. Jakože, kam? Jsem. Jo, no, ale že jdete domů nebo kam? Ale jo, tak si tady taky pauzle. To chce... Dvě kočandy, ale ty, to je normálně blonská. Dvě kočandy si tady, krásný. Hej, jemu to neříkej. Jo. Jemu nic neříkej, protože ne. Tak se staráš o jítička, vole. Ty jsi out? Ty jsi out? Ty se staráš o jítička? Počkej, neříkej, musím, že to ráno. Jo, vlastně. Ale to smažuji. Ale tak to normálně jdeš, to máš dobrý. Když jsem češtinu, to máš správně, další. Česko, další, máš to správně, další. No, další.
tam činá fuska, no. Co se znají, tak to tam fungovala. Ale my jsme to jak debilové, tam porádu, a nebyli jsme schopní, že nešla prostě ta ukazovka. Jo, další. Teď to jde, hele, teď to jde. Všem to jde, jenom nám to nešlo. Ne, já, hele, furt jedu. No. Přeskočit. Wi-Fi, dáme to přeskočit. A to nejde právě už. A to nejde přeskočit, tak to musíme najít. Internet. No, přes internet. No, a máš tam kartu? Bez data. A máš tam data? Nemá, právě si nemá. Bez dat? No. Aha. To je nahodno. Tak to asi díky tomu, ne? 10 jedinček, aha. Tady. Tady? Mm-hmm. Tak to půjde si připojit, tak to by možná šlo? No počkej, tady je free. Tady je nějaká free, taky bylo. 10 jedinček. Zkusíme. Já si myslím, že ještě. No říkal ten vesmíry, já nevím. Připojování. Tím pádem by se tam měl uloženo, jo. No, takže jsi tam, vole. Takže a teď by se tam měl vlastně tím pádem přeskočit. Takže už jsi tam vlastně si to potvrdil, připojování, vidíš. To bude trvat. A to si tam, tam budeš, díky tomu, ale že tam... Ale tam nejsi úplně takový kašpárek. Kašpárek. Ale Ali, to nevím, že jsem ti to řekl. Jo, a ten nejvíc prostě, jakože bomba. Jako já jsem úplně nadšenej, ty vole. Ten nejvíc, chápeš to? Chápeš to? Nechápu, vole, ale jinak dobrý, vole. Nejvíc. Ale bude chvilku trvat připojování. Může to trvat několik minut. A počkej, připojení k internetu. Jo, se nezdařilo. Ale nachází to. Přidat síť. Tady je těch internetu víc. Podívej, jo, počkej, mi dáme udělat zafat. Moment. To by možná bylo logicky, jako bylo by to. Já jsem dal nějakou cizí, co je bylo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Teď připoj. Co to bylo? Nějaká práce? Výhledové. Připojeno, ale teď je připojeno. Ale mě si říká, že máš se ulevněno to, vole. No, ale teď potřebuji dostat zpátky, vole, to, co tam bylo. Co? Nervy na níž mám? Ne, nervy. Ne, ne, to známý za to, že... Ne, to je jeho to, víš co? Je to jeho boj. On ví, jak to, když to myslím dobře, když mu jakoby nadává, nebo budu jako syna. Ať jsem teda jenom asi byl... Počkejte, ale ty jsi pětiletý. Já jsem pětiletý. Dneska jsem pětiletý. Máš to připojeno? Je to mi připojeno? Tak. Je to připojeno? Takže už by to teď mělo jít teoreticky, ne? No, to právě ne. A už jste to zkoušeli někde na Wi-Fi-ně? Ne. Teprve teď jsme se dozvěděli. Až teď. To s nás jsou taky ještě určitá... Připojeno. Zabrátka, jo. Ale kontrola dostupnosti aktualizací může trvat několik minut, takže pokud to bude připojeno, tak si myslím, že teď byste měl aktualizovat a pak se nám potvrdíš. A už by to mělo jít, no. Takže ten telefon není to, není rozbitej. No není, no. Není rozbitej, oni říkají, že jsem ho rozbil. No ono chtěl zahazovat. Jo. Vy jdete k sobě, nebo kam jdete teď? Ne, sem. Aktuálně jsme šli sem. A potom? A pak z nás kvůli. Jako domů. Jo. A to mi nějaký vajma svít, ale tak já si máte, že to nepotřebujete. Potřebujem. Jo. Tak ty máš vodu, ne? A ty se staráš, ty jsi staral můj dítka, je to pravda? Jak jsi se dneska třeba postaral? Jak? Normálně jsem o ní staral. A jak jako třeba? Jak se o ně postaral? Chce pomoct. Půjdu telefon. Perfektní. Ale jako vajno jsem se jenal, jsem asi cítil. Ona mě poradila, ne, než já jsem se jsme neměli nic. A jak se o ní teda staral? Já sám neumím sumerovat. A jak se o ní staráš? Jak? Co? Jako víš jak? Já mu pomůžu. Ale jak? Fyzicky. V čem? Třeba. Fyzicky. V čem? Vždycky, jako... chodí, nebo já nevím. Já nevím, tak na to vysvětlí, já jsem viděl Jarešek. V čem, jako by fyzicky, v čem? Ty tady trlíku. No já nevím, tak chodí normálně, tak já nevím v čem. Ale už to aktualizuje. V čem, jako by pomůžeš mu, v čem fyzicky, já nevím. Tak v ničem, tak v nervech asi, no. Ne, tak mi to řekni, tak když mi řekneš fyzicky, tak já předpokládám třeba, jak ty říkáš, ne, třeba fyzicky. Třeba, no jasný, tak, jdem, ale, jdeme, neznáš bolest, jdičku. Neznáš bolest. Raz. Okay. Vidíš, ona nepotřebuje. On je ve dřepy, tak já nevím, jak to máš fyzicky. V čem fyzicky? Vypadá, když kaká, ale to je... Když mi to řekneš, tak já to pokoupím, ale viděl jsi to, když, že dřepy jede? Naposled udělal 20 triků, tady ještě jako s Pedrem, u koho? U Nocita. 20 triků? 20 triků? Ne, 20 triků. Jsem ukázal. Co? Jo, hele, máš to, máš to, máš to! Další, a jsi tam? Nemáš to, hlavně to nemáš. Ne, nekopírovat, nepotřebuje kopírat, tam si nemáš. To jsou jakoby ty. Googly, paje, ze smíru to nepotřebuješ. A teď ověřování údajů, pak to potvrdíš a jsi tam. Nejsem. No za chvilku, ty se to ověřuje, vidíš? Jak jsem kroučí? Já jsem to ověřuje.
Ale je to jicák, víš? To má asi 7 stupňů nebo 8. Že je to jakoby jicák teď. No, je docela zima, ty, já jsem zmrzl jak prcici. Tak můj čaj, jdu. Proč mi nemrzíš čaj? Ale, jsme tady. Z jakého čaje? No tak už sežej nějaký čaj. Moje čaj. Kámo, já nevím, jako když si o ní se stará, tak můžeme aspoň zeplnit čaj, je to tak, ať si dá čaj jdu. Já jsem se o ní neposeral doma. No tak doma, ale tady si mi staráš, ne? Staráš si mě. Ne, já jenom pomáhám. No, ale, já jenom ale jak pomáháš, já vím, ale jak? Jak pomáháš, abychom věděli? Přesně si dát. No, no nemám, tady máš mrdička. Kdybys tady neměl mrdíka, tak bych ti dal. A ty máš tady přímo tohle. Jo, můžu si dál. Ne, to ale já to neberu vlastně. Hele, máš to všechno. Další. Počkej. Google, to zhruba seznam. Tady teď si všechno, vyberte si, jaký musíš poskytovat. Dáme Google, ne? Google. Dáme Google. Hele, moment. Ten telefon je docela na záchvět, takže tady prostě to musíš jenom takhle potvrzovat, no? Jejka špárek, ne, jak to jde najednou víc? Poslední úpravy, už tam budeš, kámo. Na mě nekoukej na mě, nebo jenom nekoukej na mě, kámo. Musíš řekni, o tom ke špárku, jestli já nemám nic. Já nemám nekoukej. Tak, pouze obrazové známky. Ty máš nějak zemčený, speciálně? Nastavte heslo. Jeď bez hesla. To máš tady fakt hodně hodně teď, to je věc, co musí nastavit. Přeskočit všechno, získávám informace. Přeskočit. OK už to není, ne? Já vím, ale že říkám, že to je nejlepší dávat OK. Už se blížíme. Jako hele, nastavení dokončeno, hotovo, a teď teoreticky, když se to povedlo, tak bys tam měl být, načítání aplikací. Ty tam máš takový aplikací. Ty bys vlastně mohl natáčet videa, kámo. Ty bys teď mohl aktuálně natáčet videa. A když já přijedu si pro videa, já ti zaplatím. Nebo ti dáme, jestli chceš cigarety, vajenou, nebo ti dáme lové, to je jedno. Když mi natočíš nějaký videa ze života hmyzu, když mi natočíš ze života hmyzu, tak tam vidíš, tady tam je hmyz, tam leze třeba. Jak když natočíš cokoliv zajímavého, tak já si, má tu kartu, máš tu kartu, máš tam paměťovku, to nevadí. Ale máte 32 GB paměť. Já pak si tam hodím paměťovku, ale musím to přetáhnout z úložiště. Načítání aplikací, nastavení dokončeno, že jsme načítali. To bylo ještě nás ruk, až bude točit v noci, ne? Můžete dělat cokoliv. No, já pak se tak vystříhám. Já tam věcí, jako mi pak to moču. A do toho Libora zpět už. Hele, pětičku, výhra, máš to, Good. Ještě přijím kašpárek, ty vole, kapiš to, ty vole. Kašpárek to bylo, nebo? Kašpárek. Jo, ale to je dobrý telefon, či nečí, ty odrazu z pravoká. To je dobrý telefon. Hele, ještě kdybych tady celé koukupy, tady si jde jak to a stavuju se tam ještě víc dotočil. Ale to už se není hojí, dokončí, tam to není hojí, tak tady. Radši ještě, aby nebyl. No, takže co vy? Chlapi, uděláte radu? Jo, čeká na. Já jsem dostal vodu. Ty máš vodu? Tak jsi mi volal, to víš, že jsi chtěl. Jo. Ty jsi mi volal a tím jsi mi zloukám, že vodu předevští, ne? Nebo říkal, že ne, že máš jízen. Ne! Přímo mě řekl okamžitě vodu. A já jsem vlastně řekl, že nemůžu jít do práci, a ty jsi mě řekl, ale okamžitě. Takže si omlouvám. Tak já taky. Já si tím omlouvám, že jsem fakt jako nemohl. Byl jsem v práci a teď bych nemohl, já přijedu okamžitě, kámo. Věř tomu, ona jsme já vím, že jsi zblázen. Tak čím dělat? No, takhle. Ty valíš pecky. Já bych si psal, byste co? Okamžitě a třebitě. Ale já bych potřeba vždycky dělat třeba kašpárku, okamžitě přijel. Nebo zase, Aleši. To je nejvíc, kámo. Teď ti něco řeknu, jo? Hele, Míra, já se nemůžu ani tvářit, tak ty jsi neviděl kašpárka? Ty jsi byl malý? Kašpárka. Zase nechaj, kdo mluví. Pomluvím. Z
Tam když nevíme s tím šat, co vole, máme dělat s tím, vole. Pověď, Jiříčku, pověď. Okamžil v Červitě, nebo Aleši znovu z Bilutě. Děkuji. Ty krása. Omlouvám se, protože jenom to slovo budu vypůjat. Omlouvám se. Dopředu se omlouvám. Aleš, zrovna Aleš, vole. Pochodu. To bylo to první video, no. To bylo takhle. Víš, to bylo první video? Ty to možná víš. 10 Já jsem se rozstřál, že mu to jak přibitej, že ho nakrutuješ. To jo, ale ne, že bys to víš, co udělal takhle. Normálně fakt ček, no, jako, ale on to nečekal, že jsem si udělal srandu, já jsem jako napřát, pak jsem zastavil, že jo. A dal jsem mu nějakou já, co to bylo za flašku. A tím to vlastně začalo. Jo, to byla ta červená vodka. Tam byl s tou horkou. Byla Ruska nebo Ukrajinka. Správně. Švagrová. Ty vole, nejde za cigara? Majstner kecal, pardon lidi, já vím, že jste ho měli rádi, ale majstner kecal, ano. První, kdo s Alešem Bejerem, psychopatem, začal natáčet, jsem byl já. Je to pravda. Byl jsi to ty, pak tam byl, myslím, abych nekecal, jestli tam byl Likvouš. Byl jsi tam tři. Killer tam tuším, že byl. Ano. Killer, čověče, a Likvouš, a vlastně oni do toho nešli. Já jsem tam přišel, že jsem měl bítku. Já jsem tě viděl až na poloučku, že tohle točíš. No, oni do toho nešli a jediný vlastně itíček, proto jsem mu začal říkat Bruslov. Byla to jahodová vodka. No to ví všechno. Já ti říkám, že on má našlaplý mozek. Akorát nohy mu nechávají. Vidíš, to je takový chlap, co pamatuje. Mozek má našlaplý. No není to za cíla. Ale musím si dojít prvně do vozidla. To znamená, že... Tak já tady nechám kameru, když jsem třeba... Asi jo. Jo? Já tady nechám kameru, můžete bavit ještě lidi třeba, nějakým způsobem. Já vám povím pohádku. To bude nejvíc. To taky, vole. Já si u toho usnu, ale... Tak počkej, nevidíme pana Masku. Pan Masko by chtěl třeba nějaké, když už tam jdu, bílé vajnos? Má o něj zájem třeba výhledově, nebo... Jo? Chceš pak zavolat třeba domů, nebo ne? Nebo třeba interně? Chceš interně? Interně si zavolat? Výhledově spíš. Jo, tak ne. Já tě nenutím. Ano. Ale... Pan Maska je tak veliký, že normálně není vidět. Režie se nás... Dobrý, jo, dobrý, tak. Ty jsi nás zvětšil. Ty jsi nás nazá. Víš, jak je nezáklý mrdíčku? Čo, no. Ty jo. Tak. Tak. Počkej, a já bych ještě udělal. Zkusíme. Zatím jsi říkal, že máš takový jako challenge. Když vlastně ty jsi i fyzicky zdatný. 20 řepů za vajnost. 20 řepů, to dá se tady. A jaké? Jaké no, na tobě. No, tak ukáž, jaký myslíš. Když jsi dostane vajnost a cigarety, to už to má obstaráno, ten už je jasný. Ten už je jasný. Ten vlastně už udělal asi 3. 20 řepů. Normálně, tak chceš klasiku, nebo ukáž, jak děláš ty kliky, jo, teda zepy, tak? Tak já ti ukážu, jestli zvládneš takový, tak dívej. No ale ne zasvoj, jedinu za tím poskukám, no tak to neudělám. No tak to nechám na tobě. A raz. Tyjo! Tyjo! 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Ty normálně, ty jsi pokožil kašpárka teď. Teď ty jsi hlavní kašpárek. Teď jsi tady, ty jsi tady kašpárka. To je za vajnost. Raz, dva, tři, vajnost a cíga navíc. A bude to se počítá. Co? Tak a můžete ještě třeba cokoliv vás napadne? Ty vole, vy jste na záchrý, měrdíčku. Ty jsi ale fyzicky velice zdatný. Se píšu.
to si vzpomínám, jak jsme dělali plachtu, že on byl takový, že tam les po stromě jak normálně velká. Kámo, ty jsi vždycky zdatnej? No, trošku. Ne, to dobře. Trošku, když chce. Dobře, žádu, proto můžete tady pomoci třeba, jste pořád na stojáka. Tak je to kdo? Ale já nejsem na to. Ale já nejsem na to. To jsou malý věci. Já si koupím nové za 20 000 kávu. Jedu. To je pro mě pachatel. Pro Kašpárka to je pachatel. Jo, to mi se to líbí, ta láška Kašpárka. Pro Kašpárka to je pachatel tohle z toho. Kašpárek prostě celý život maká, udělal nějaký, víš co třeba, para, auta, rodinu, vízu. Pro Kašpárka to je pachatel, chápeš tu pointu? Pachatel, hoď! Je pachatel pro mě! Chápeš to? Pro Kašpárka to je pachatel! Tak, hned jsem tady! No vidíš to? Chápeš tu pointu? Tak, pozor na stojáka, vládeš jí! Přijel jsem nějaký klády. Ježišmarja, mě bavíte ty vole! Vládeš klády, ne? Ne, domov můj! Naživé zlomovec, jo? Proč ne, proč klády? Proč tě napadli klády? Já ne. To mě ostačí na komandu. Jo, vole, Schwarzenegger, vole. Vole, komandova. No, ale my jsme tady teďka v komandu. Zdravím lidi. Vladěnko, jestli tohle to uvidíš, tak je to video pro tebe. Miluju ti nade vše. A co si myslíš? Co si myslíš, to si myslí. Jo? Baník, vole. A mám tě rád, Laděnko. A ty držíte hubu, vole, jak čiráci, vole. No protože nevím, co mám říct, vole. Nevím, co mám říct, vole, jsem úplně zaskočil. Koupím ti papuče, pičo, za 4,50, pičo. Zprostej nebuďte, zprostej nebuďte. No jasně, ale. No ale můžem. No, takže. Ale můžem, no, to je pravda. Můžem, máme to dovolit. Hele, takže, líčky, jo. Teď mě dobře poslouchej. Mám růze fatca. Buďte rádi. No, nejsi tam vidět, pojď zpátky, vole. No. Nejdi vidět hlava, vole. To musí skrčit tak rád, jsem byl zřepilej, vole. Nemůžu. Zřepilej, no, ty jsi zrovně na osvětu. Tak. Zřepilej. Teď jsem, jo, Zepkins? Zepkins. Takže, vole, vydrž, prďka, vydrž. Ano. Jo? Takže, teď vám řeknu jednu podstatnou věc, která ne, se týká se tady všech. Jo? Jedná se o tom... Dupání, že to nevím, dupání. Ale jsem modestí. Protože jsem řekl, vždycky jsem zvyklý, že křičí. Nastavit, nastavit. Jo, já říkám, jak kde ještě naložený, ne? Já, no já to mám rád, vole. Já mám vajdu, že nevím, co s tím. Raketka? Raketka, Mirtičku, sem, protože ještě na voda. Děkuji, zlatý. Chápeš to? A ještě tam se někde spáří, když se vajdu. A cigaretky, necháme to 20 děleno, ne? 20 děleno třema? 20 děleno třema. Kolik Mirničku? No, tak to jsem zvědavý. 6,3. Perfektní, takže pak tu jednu rodu to rozdělí. Kdo to bude? Periodicky. Tak. 20 děleno třema. Zítra je dobré, že jste teda na fónu. Jsi na telefonu? Jsi na telefonu? Ne. Jo. Jo, máš nabitej. Můžeme přijet nějaký faninky, dvě faninky. Jo, a dostanu do pinky. No krásný. Ale krásný, počkej. A já si z toho sedu do plínky. No to až je uvidíš. Je to jasný. Dobro, takže máme pořad na stojáka ukončen. Já teda jedu. Ne, pořad na stojáka ještě nemáme. Tam jsi ještě nebyl. Já? Byl jsi v prostřenu. No, to je si... Už jsi zase volali z jednoho pořadu nová televizní show vaření mi volali. A ty jsi měl jít, ale ty jsi měl jít, no... Zase! Masterchef byl úplně zabrán. Ale už zase mi volali, zase kámo, zase. Ale ty jsi měl jít do toho... Survive. Ano, a že jsi měl jít. Postoupil jsem do druhého kola a pak se mi zapomněli ozvat. Radši. No, se nedivím. Už asi zašílala i televize, no. Ičičku. Jseš tady? Já jsem si aktualizoval mobil a mám novou kameru a vidíš to, jak to tak svítí to světýlko, to dřív jsem to neměl. To jsou aktualizace, je potřeba, když budeš někde třeba na Wi-Fi, tu a tam to aktualizuje, to víš, ten telefon,
A vlastně on ti vlastně opraví všechny možné funkce a tak dál. Chceš nějaký efekty? Dalas. Chceš nějaký efekty udělat? Já jdu ještě nějaký nákupy udělat. Pro pejska, kuřátko a takové věci, malé věci. Hele, efekty. Vys. Tak teď do kamery se dívej, jak ti osvětluju, hele. Hustý. No, jinak tenhle penzíček volal jsem mu předevčírem a už tam má jeden prořešek tam měl, to znamená, že byl vykázán na jeden den. Aj. Pak to je vlastně po druhý teda, týden myslím, když po druhý ho chytnu za pas. Aj. A po třetí to myslím, že na půl roku, mám dojem. Rajča, ta máma o mě rád. Když byl se mnou, tak byl v pohodě. Rajča je můj kamarád. To jo, tak oni už ho jednou chytnou, tak oni ho nepustěj. Ale jako jeden den musel jít venku. On ten den vůbec nepil. Tak to třeba byl jiný den, víš? No, co nemusel být ten den? Tyjo, ty vypadáš má jak baba jaká. Nejvíc. Počkej, ale... Dal jsem si ga? Dal? Já, nejsem Johnny Levick. Ježičku. Má, no, tak to pak se... Můžu tě požádat o cigo? Ne. Ale musím ho dneska svojím připálit, když se o něj staráš, je to tak? nechám mu připálit. Aj zapálit, no nechám. Na kaca, perfektní. Vladeš, já jdu, zítra bych se nějak uvidím, oni přijdou ve 4 hodiny, takže bych, ne, asi já nevím, půl pětka nebo tak, že bych vás někde vyhledal na telefonu. OK. A počkáme, a tebe jste prostě nutně podpisák a fotos od všech. Masku si teda odveze domů, krásná blondýnka. OK, nebo OK? Ne, ženská. Krásná. Já se v ženské bojím. Ale krásná. No jako jo. Vědíš, že nemůžete má hladěnku. Je to tak? Ženské bojím. Zdravíme, no, zdravíme. Ano. Holky! Já jsem mluvil na ladu. Jo, už si řekl všechno. Učerte, já jsem si dlouho, nebudu to říkat. Nevysemenil. No, to jo, ale... jo, chci si za... Podhoubí, ti jasně, z nohy vypadlo podhoubí. To nebylo podhoubí. Žena byl, jo? Ve smíření se vlastně rozmnožují podhoubím. Blbec. Blbec. Co? Co cíli je? Evropa. Antilopa. Antilopa. Amnézie. Amnézie. No. Etiopie. A já půjdu dál. No, to se mi teď nelíbuje. Dobrý, jdu. Tak čus, mládeži. Čus, čus. Čau, Bingos. Je Bingos. Kašpárek, paličky. Čus, no, ozme se jo, co? Čau, kašpárku. Čau, chlapi. Čau. Tyjo. Mám rád, že jsem vás potkal. A tu čest s váma pohovořit. Ale my to samé. Díky. Kašpárek máš maličký, je Bingos. Díky. Je Bingos, buďte hodní. Ano, děkuji, děkuji tíčku, ty jsi hodný. Děkuji. Kde je domov můj? Tak by bylo se ještě zbáváme do bytečku. Jaká tam je situation? Máme nějaký vajnost, pokutinost. Zdejme ještě do hotelku MTR, protože mám dneska very takovou happy náladost. A kdo teď byl Kašpárek? Kdo bych tam dělal teď zepíčky za vajnost? Já jsem ten Kašpárek. Samozřejmě já jsem to udělal takový jako Los Pintos. A vychutnal jsem si ho. Kašpárek, jsem já, ale zázemí, rodinu, vozidla a tak dále mám Jerťa. Já mám jedinou Volta, kterou vlastně nemůžu vůbec nehnatit. Takže viděli jste aspoň, jak Jíček chodí. Zase můžu říct, že Jíček prostě neskazí, žádnou prdolost, jako by všichni. Ale mě Jíček začínal být trošičku odrzlý. Takže jsem ho v tom trošku vykoupal. Nevím, jestli to poznal nebo pochopil. Je možné, že to ani nepochopil, že si z něj dělám takzvaně Joy Carnos. Nic mý posové, takže my jedeme ještě obávaný bojovník Pepos. Vič? No? No, co to je? Voilà. Voilà.